Vážení diváci, vítáme vás na druhém ročníku celouniverzitního plesu Masarykovy univerzity. Ples je již tradičně pořádán v hotelu Voroněž pod záštitou studentské organizace Munie. Je to jediný ples, kde si společně všichni studenti mohou zatancovat. Dovolte nám prosím, abychom se stali vašimi průvodkyněmi tímto večerem. Pojďte a společně to roztančeme s Masarykem. Vstupuje pro návštěvníky přichystán welcome drink v podobě vína. Z nabídky si můžeme vybrat víno bílé, růžové a červené. Během celého večera bude všem dámám k dispozici tento kosmetický koutek. Dámy budou svěřeny do rukou Petry a Báry, které se postarají o jejich make-up. Večer se posunul a právě se nacházíme před hlavním pódiem. Za chvíli zde vystoupí kapela 100 zvířat. Co je to s tebou takhle po ráno? Co pak máš, protože to nemůžu citu? Patře je pro návštěvníky přichystán pestrý program. Právě nyní za námi probíhá výuka swingu. Kde je pokračovat třeba tak, že zůstaneme tady. V rámci celého plesu je k dispozici právě tenhle ten fotokoutek. Odtud si mohou návštěvníci přinést nevšední a originální fotografie. Když dostaneš žízeň, dej si nohy křížem, sedni si k baru a při pití hodně zdaru. Nohy bolí. Ples už se nám chýlí ke konci. A my už to taky balíme. Pro Muni TV Lucie Straková a Vendula Janásová.